Takže ahojte lidi, jo, já vás zdravím, jo, a v dnešním videu bude o tom, že co rád hrajete, jo, co vás baví, prostě, jo, a prostě jakou máte rádi hru, ať je to či sport, hra, a prostě takový, no, a dneska to bude takový krátký video, jo. No a co máte rád, napište mi tady dole do komentářů, tady máte příspěvky, já dám tam. A napište mi dole pod příspěvek, co máte rádi za hru. Že si Roblox, jo, a nebo Minecraft. Napište mi tady dole do komentářů, jo. No a co máte rádi za sport? Já mám rád třeba basketbal, jo. No a já bych tady to ukončil, to video, takže lidi, pozdravuju vás, jo, a zatím čus!